Ahoj všem, dneska mám tady recenzi po skoro ročním používání tady hodinek sportovních Garmin Forerunner 45 model. Je to základní model hodinek sportovních určený pro běžce hlavně. Takže má snímač tepu na zápěstí, GPSku samozřejmě. Základní funkce pro běhání, zaznamenávání trasy, měření toho tepu plus měření VO2 max. Jo. Pokud začne měřit. Možná. S hodinkama jsem hodně spokojený, za ty peníze 4000 nebo 4500 jsou určitě dobrý pro začátečníky, kteří nejsou tak nároční. Výdrž baterie je dostačující, já nemám problém s týdenní nabíjením prostě dělat, takže ten můj trénink, kdy teď běhám třeba kolem 50-60 km týdně, úplně v pohodě. Takže to je vždycky s GPSkou a snímačem tepu, když nezapomenu si to správně nastavit, zapnout. Jinak bez GPSky, bez snímače tepu ani nevím, kolik by byla reálná výdrž dohromady, protože to jsem nikdy neskoušel, ani bych to asi nevydržel takhle dlouho bez aktivity, kterou bych měřil. Měl jsem teda i nějaké zranění, tak výpadek toho běhání jsem nahradil ale zase na kole, takže ale v létě jsem jezdil dlouho nebo dlouhou dobu na kole, takže to můžu říct, že fungují taky moc dobře. Jde prostě o zaznamenávání trasy. Mám držák na řídítka, to jste taky mohli vidět v mém videu, který originální je dost drahý, tak jsem pořídil z Decathlonu kolem 120 Kč, myslím, že to stojí. Držák na řídítka, pak ale byste museli mít snímač tepu na hrudník, který se dá spárovat s hodinkama. A nebo jsem vypínal, prostě na kole jsem vypínal snímač tepu, protože to nemělo cenu. Pak kdybych si to dával na kole na ruku, tak samozřejmě můžu měřit ten tep, ale při tom řízení pak člověk blbě vidí na hodinky. Můžu říct, že viditelnost takhle zasvětla na přímém sluníčku, třeba na tom kole, je viditelnost úplně super. Kdy prostě není problém z jakýhokoliv úhlu, ať vám svítí sluníčko z vrchu nebo přímo na hodinky nebo tak, takže čitelnost je úplně špičková a přitom ten displej vůbec nesvítí. Je to hrozně jednoduchý, tohle se mi fakt líbí, že to takhle funguje. Takže na kole jsem najezdil nějakých 1500 km a běhá nebo běh. Takhle musím zastavit aktivitu, jsem zapomněl. Tak, hodinky vás dobře upozorňují, vibrují. Tak, tady bude vidět snímač, jak funguje dobře. A běhání jsem teda loni z mých obvyklých nějakých lehce přes 3000 km za rok udělal o trochu míň, protože jsem měl teda zraněnou achilovku, tak jsem udělal nějaký 2700 km, myslím, dohromady za rok. Což je ale taky dobrý a nebyly teda žádný extrémní výkony jako maraton a tak. Tady jsem běžel se staršíma hodinkama. Ale to si myslím, že by zvládli taky úplně s přehledem tyhle hodinky. Protože ta výdrž je fakt dobrá. Tady je vidět, že jsem vyměnil jsem teď, jak můžete vidět taky na mém videu, tak jsem vyměnil řemínek, protože se mi líbil. Líbila se mi ta možnost, že se dá jednoduše vyměnit ty řemínky.
tady na každé straně na dva šrouby, jenom se vytáhne lehce, zase se zasune zpátky. Tenhle řemínek z čínského obchodu, myslím, že byl cena kolem 80 korun s dopravou. Ve spoustu barev, mně se líbí tady ta tmavě zelená, je to fakt hezký provedení, zatím to používám chvilku. Proti tomu originálnímu řemínku rozměry jsou úplně stejný. To zpracování mi přijde hodně, hodně okopírovaný, hodně podobný, ten materiál. Jo, ten nový je teda trošku takový tužší na dopínání, mi to přijde, že to asi sedí i líp na ruce. Třeba tady ta přeska je zpracovaná úplně stejně, materiál možná je trošku jiný, ale vypadá to úplně prostě kopie jak blázen. No ale lepší je teda, že tady jsou takhle dvakrát ta aretace toho řemínku, kdy tohle už po tom roce používání je takový docela volnější, mi to přijde, že už to tam trošku i se hejbe při používání. Takže tohle je teď takový stabilnější na té ruce. No a co bych ještě řekl k těm hodinkám, teda pro běhání výborný, na kolo taky. Někdo se mě ptal teď na používání na běžeckém pásu, tak já jsem jako minimálně jenom a sledoval jsem spíš teda tep, než aby odpovídal naběhaný nějaký ty metry a to. Zkoušel jsem to párkrát, to jo, ale na tom běžeckém trenažeru, kdy máváte prostě tou rukou nějak, nebo se spíš držíte, abyste nespadli z toho trenažeru, tak stejně ten pohyb je takový hodně zkreslený. Hodinky používám teda s ochrannýma prvkama. Tady je nalepení teď už trošku někde podřený. Tady jsou vidět dvě takové tečky. Teď už je tam podření trošku do ochranný sklo, ne folie, ale ochranný sklo, jako máte třeba na svém telefonu. Což je taková lepší volba, tvrdší. No a tady ten plast moc odolný teda vyloženě není. Když to je ten základní model, tak to není nic extra. Takže tady se mi povedlo udělat pár rýh na tom obvodu kulatým. Jinak jsou teda hodinky bez poškození nějakého, ale já používám právě na ochranu tohohle, protože tohohle rámečku vlastně těch hodinek, tak používám takhle zase silikonový kryt, to už jsem taky ukazoval ve videu. No jeden jsem ztratil, takže jsem pořizoval další a přitom jsem objednal hned teda i ten řemínek, se mi líbil, ta možnost té výměny barevná. Takže jsem to zkusil taky k tomu. Tohle to je dobrá varianta, protože nám to trošku opravdu přesahuje přes ty hodinky, takže vám to ochrání i ten displej, někde bouchnu do strany. Nezmačknete si ani tlačítko nechtěně při aktivitě, což je taky dobrý, takže to taky doporučuji. Měnící řemínky, super jednoduchý, ochrana ty hodinky za pár korun z toho čínského obchodu, taky super. Všechno funguje, jak má po tom roce. Takže určitě jako doporučuji. Ještě teda taková drobnost, to sundáme, to bylo líp vidět. Spoustu lidí u Garminu si stěžuje tady na ten konektor připojovací napájení. Takže já už po nějakým pár měsících jsem teda pozoroval tady taková malinká drobná prasklina na tom druhým pinu zprava, je tady taková malinká drobná prasklina na tom plastu krycím, ale to opravdu nemá žádný vliv na funkci, pořád to dobíjí skvěle. A takhle prosím vás vypadá ten konektor po roce používání, kdy já hodinky vlastně nesundavám, používám každý den při aktivitě, při sportu, potím se. A jediné, co pro ty hodinky dělám, ani tam nedávám tu krytku plastovou, kterou spoustu lidí řeší, jestli tam mají dávat, nemají tam dávat, jestli tam drží vlhko nebo ne.
Já tam nic takového nedávám. Hodinky po každé aktivitě, když se vykoupu, prostě koupu se s hodinkama. Jo, vemu je taky prostě mejdlem, houbičkou. Přitom jak se koupu, nic extra. A pořád je to takhle čistý, úplně v pohodě. Žádný problém s tím není, s tím napájením. Myslel jsem si, že bych to teda reklamoval kvůli tomu té praskleně, ale myslím si, že to není ani na tu reklamaci, na uznání. To nevím, jestli by mi uznali. Všechno funguje skvěle. A pak, co jsem viděl možnost teda, jak to někdo dokáže, že tam je opravdu nános bordelu, špíny, takovýho toho mazu z těla a tak. Buď se vůbec nekoupé s těma hodinkama, nebo nevím, jak to dělají prostě. Musíte mejt prostě často ty hodinky, je to sportovní náčiní, takže meju. Tak jak se koupu já, koupu se s hodinkama prostě a nemám sebemenší problém. No, ještě já mám rád teda tenhle ten vzhled hodinek, jejich tady spoustu samozřejmě. Připojení s telefonem taky už mám několikrát vyzkoušený přes tu aplikaci Garmin Connect. Mám taky rád spojit ty hodinky. Ukážu vám příchozího, začnu vám vybrovat, je to super. Já teda moc to nevyužiju, protože telefon buď mám někde schovaný, nebo přes den prostě telefon u sebe nemám připojený, takže to smart funkce tam jsou, ale já to nepoužívám. Po tom roce používání mě nic opravdu neštve, nic mě na těch hodinkách nemrzí. Za ty peníze je to dobrá volba, určitě. Tak jsem říkal, výdrž baterie, funkce, který vám za ty peníze nabídne. Občas teda se může stát, že vám bude pomalu se vyhledávat ten satelit GPS, jo, když to takhle pustíte. Já jsem tam dal ten. Tak, čeká na GPS a může se vám stát, že to opravdu bude trvat dlouho. Bude vám tady se načítat pomalinku to vyhledávání, pak to má zezelenat, že je GPS připraveno a pustíte si aktivitu. Někdy pomůže třeba zastavit, chvilku počkat, někdy je lepší zase v pohybu. Je to takový ošemetný dost a pokud já nabíjím hodinky při párování s počítačem nebo s telefonem jednou za ten týden, tak vysledoval jsem to, že právě ten problém s tím čekáním na tu GPSku je v tom, že když dám jenom nabíjet a nedám právě párovat s počítačem a tak dále, tak se tam neukládají nějaký ty aktualizace. A co jsem četl, tak mělo by to pak vyhrávat právě vždycky jako rychlejší ty GPSky. A vždycky je to tak, že opravdu po tom párování s telefonem, s tou aplikací nebo s počítačem, tak vám to pak vyhledá hrozně rychle, ty GPSky, satelity, takže určitě není dobrý si ty hodinky jenom nabíjet, ale určitě spojit s tou aplikací. Můžete tam sledovat spoustu užitečných věcí, grafy, kolik toho naběháte, kolik toho spálíte a tak dál, nastavit si vzhled těch hodinek, můžete přesto stáhnout si nějaký nový. Jo. Takže to určitě bych nevynechával, s tím se dá dobře pracovat. Ta aplikace od Garminu je hodně dobrá, hodně lidí používá třeba jiný na ty sporty, ale já jsem dřív používal třeba Endomondo, který už teď neexistuje, ale na to Garmin si rychle zvyknete a je to fakt dobrý. Tak jo, kdyby se mě chtěl někdo na něco zeptat o těch hodinkách, teď už mě nic nenapadá, co bych tak vyzvedl. Ještě teda jedna věc mě mrzí, je opravdu to sledování té nadmořské výšky. Tady v tom základním modelu prostě nedostanete aktuálně v té aktivitě, abyste při tom běhu viděli, že teď jste třeba 400 metrů nad mořem, 500 metrů nad mořem. Ať už pro tu aktivitu, běh, kolo nebo tak. Jediný, jak to tam dostanete, je vzhled hodinek, který vám to ukazuje. A to už jsem říkal i v té minulé recenzi právě.
Takže jako jde to tam zobrazit, samozřejmě vám to pak v té aplikaci v telefonu vám to ukáže přesně, jak jste běželi. Samozřejmě v té GPS se to ukazuje, ale jako právě okýnko žádný tady, když to řeknu takhle hloupě, si tady nedáte nastavit prostě vzdálenost stopky, průměrný tempo, zóna, jestli je srdeční tep, kalorie, kadence, tempo, průměrný ST, no a už tam nikde prostě není. Ani to tam nejde přidat právě, upravit, ta nadmořská výška. Což mě mrzí teda v tom zobrazení, to je jediná věc. No. Dá se to obejít tak, že když si teda, to už jsem tak říkal, připojíte venku, teď jsem v budově, takže tady to nechytnu, signál GPS, ale venku, když chytnete GPS při tom startování té aktivity, tak pak dáte zpět a máte tady v tom vzhledu hodinek, který vám ukazuje, tady je to altitude dole, tak tam se vám zobrazí ta nadmořská výška, takže můžete si to takhle zobrazit, ale není to přímo v té aktivitě, prostě, nebo vám to neukazují hodinky prostě automaticky a musíte si najít správný vzhled hodinek. Takže koupil bych si tyhle hodinky Forerunner 45 znovu. Já musím říct, že koupil, ale přemýšlel bych teda, jestli připlatit, víc bych přemýšlel, jestli připlatit 1500 korun za ten vyšší model 245, který vám nabídne víc možností toho zobrazení, větší kapacitu baterie, větší výdrž. Asi bych volil ten vyšší model, připlatil bych si, no, myslím, že tam je rozdíl asi 1500 korun teď. Ale musím říct, že tyhle hodinky jsou opravdu dobrý, já si je nechám dál. Uvidím do budoucna ještě, jestli budu mít nějakou závadu, tak dám určitě vědět. Teď se to prostě jeví jako bezproblémový, základní model pro všechny sportovce. Takže já můžu jenom doporučit. Děkuji za sledování, odebírejte můj kanál. A kdyby se někdo chtěl zeptat na něco o hodinkách, tak stačí napsat do komentářů k videu. A děkuji moc. A zase někdy příště. Ahoj.